Bych chtěl jménem fotoklubu poděkovat tady od organizátorů, myslím, že nás oslovili a že nám dali možnost v těchto prostorách krásných tady naše fotky ukázat. Chtěl bych poděkovat členům fotoklubu, kteří se podíleli tady na montáži a jmenovitě nejvíc tady Benemu, který to vykomunikoval a víceméně všechno zorganizoval, takže to je první věc. Druhá věc, chtěl bych zdůraznit, že to je po dlouhé době taková výstava v typických galerijních prostorách, protože byla taková doba, že jsme nemohli vystavovat, takže si to z toho víceméně nesmírně vážíme, že zás po dlouhé době taková výstava mohla vzniknout. My jsme mezi tím se snažili tvořit a vystavovat různým způsobem po venku. Máme výstavy na nádraží, v návsi, na fasádě domu dětí, takže jsme se snažili ty fotky nějak přiblížit té veřejnosti nenásilnou formou, což se myslím podařilo a chceme v tom dále pokračovat. Tímto bych vás chtěl všechny pozvat na tyto výstavy.